Hajá, čau čau lidi, já jsem Nex a vítám vás u dalšího dílu našeho Skybloku. Tentokrát je to druhý díl, pokud vím, a dneska se vydáme do Netheru, dále si zbouráme tady ten ostrov, po který jsem si už takhle krásně podstavil. Schovám si tady ten kyblík, protože ten je pro nás relativně důležitý teďka. Vemu si k sobě ještě nějaký ty stone slaby, který jsem si v offscreenu natěžil. Hlínu si samozřejmě schovám, protože hlína je důležitá, hlínu nesmíme čerpat. Půjdeme se tady kouknout na ten ostrov, pak teda zkusíme postavit ten portál a udělat si cestu do Netheru. Ještě nikdy jsem nebyl v Netheru, na tom netherovým skybloku, takže počítejte s tím, že budu asi překvapený. Tak, můžeme jít na to. Vidíte, že nám tady spadly všechny ty kaktusy, takže já to tady všechno roztěžím. A jak to, že je tady jenom jeden? Mě může někdo vysvětlit, prosím? Jo, dobrý to je, ale máme jenom dva, ten třetí asi spadnul, takže ten necháme. Doufám, že nespadne nějaký písek dolů z toho. Dolů ze srázu. Aby nám nespadnul ani jeden písek, se musím postarat o to, aby jsme měli potom stabilní příjem, nebo stabilní zásobu písku, na kterém bychom mohli potom farmit, nebo ze kterého bychom mohli udělat sklo, že jo? Protože to je challenge. A tady udělám rovnou ten port. Máme tady vlastně ještě tu čestku, že jo? Oj, tak to bude možná problém. OK, tak to už by mělo stačit. A tu čestku rovnou rozbiju, aby nám tady nestrašila. Tak, co jinak? Jinak vám děkuju za to, že... Jo, dobrý, já jsem se lekl, že mi to spadlo. Já vám strašně moc děkuju, protože jsem se dneska dočkal, dneska jsem se vám a měsíc už jsme s Happym tentokrát. Jsme s Happym. Ano, už oba dva. A je to kanál Craftwitz a chtěl bych vám teda říct, že to nemá vůbec nic společného s Minecraftem. Craftwitz je od výroby videí, takže aby mi někdo psal, nebo aby mi někdo spamoval do komentářů, že se všichni jmenují podle Minecraftu, proč zase já to takhle kopčím, protože jsem to u někoho viděl. Takže to vy určitě tak nějak pochopíte. Doufám, že se vám to bude líbit, protože to zaručeně vyfailím a zaručeně dám ten obsidian někam jinam. 2, 3, OK. 1, 2, 3 a teďka ještě toto, ještě tady a tady 1, 2. OK, pak uděláme ještě tady někde mezi tím, uděláme jakoby spawnovací zónu pro zombíky a takový potvory, jako somálci a takový věci. Takže já doufám, že se vám to bude líbit, usaďte se a příjemně se bavte. Tak, se omlouvám, že jsem trošku nachcípaný, nevím úplně co s tím hodlám dělat do budoucna, každopádně plánuju nový mikrák, takže určitě si počkejte, ale fakt vám děkuju, protože za ten měsíc jsem nazbíral 60 odběratelů a k tomu... Co to bylo? Proboha... Tyjo, co to? No nic, tak 1300 zhlédnutí videí, tak to je hodně... Tyjo, co je to za skyblock? Tak to je hodně divný. Jo, dobrý. Mám to. Máme to a můžeme jít zapálit ten Nether portál. Asi budeme potřebovat. Co budeme potřebovat? Budeme potřebovat asi tohle, že jo. Já si to obestavím pro jistotu tímhle s tím, aby to chytlo. Aby. Oj. Nepadej. Ne, nestřílej do mě. Nestřílej, sakra, on spadnul. Do prčice mohl dostat kost, mohl jsem si vyfarmit další stromy. Ou, tak teďka jsem ale spadnul a je tady další skeleton, který ovšem spadnul zase dolů. Byl tady creeper, takže doufám, že... Oj, kde srdíčka, nezabíjej mě! No tak. Doufám, že to neskončí, doufám, že toho moc nespadlo dolů. Kdyby to byly jenom ty stone slaby, tak by to bylo ještě dobrý. Akorát my teďka se potřebujeme dostat zpátky proto.
Protože jsem to nedomyslel, tady se bude spawnovat strašně moc těch mobů. Spadni dolů, spadni dolů, spadni dolů. Spadni, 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 spadni. Nepotřebuju s tebe vůbec itemy. Potřebuju akorát se to. Ne, ty zase vybouchneš, že jo? Ne, do prčic, ono to spadlo dolů. Já se na to vykašlu. Ne. Uf, tak to podstatný máme, doufám. Co nám spadlo? Co spadlo? Spadly stone sleby a spadlo, co všechno spadlo, já se kouknu potom. Špatně tady z toho si musíme udělat seedy, aby jsme potom mohli úspěšně absolvovat kurz. Spadly ty wooden planky, už to vím, už to vím, už to mám. Spadly ty, no. Spadly wooden planky a potom... Ježišmarja, už se snad... Už se fakt z toho... podělám. No nic, tak doufám, že už se tady nebudu spawnovat teďka, když jsem sem dal lávu, nejsem si úplně jistý, jestli... Když je tady láva, tak jestli se tomu nějak dá zabránit. Každopádně já budu potřebovat strom ještě do konce dílu, tak to je mimořádně failený. A můžeme to tady nějak rozšířit, nejbrž těch stone slabů nemám hodně, ale tak jako jo, můžeme si to nějakým způsobem obstarat ještě další. Takže takhle, takhle a určitě takhle. OK, tak máme 2,5 staků těch stone slabů a já si pro jistotu tohle to ještě vrátím do té čestky, aby jsem o to nepřišel, protože tohle to jsou moje nejdůležitější věci. Tyjo, nechám si u sebe jenom 2 staky, tohle to si ještě hodím do rezervy, kdyby jsem náhodou spadnul nebo kdyby se mi něco stalo. Ježišmarja, abych se podělal, kdyby tyjo mi tam spadl ten, no. Ale asi bych měl, než tam půjdu, že za těma potvorama, tak bych si měl asi odložit tady to, protože to jinak nejspíš pravděpodobně spadnu, takže to vůbec nečekám, že by nějakým způsobem... OK, spadni. Nebouchej, nebouchej, nebouchej. Já chci gunpowder, chci gunpowder. Proč to spadlo a prolítlo to přímo kolem mě a spadlo to? A jako z ničeho nic to prostě... Občas to nepochopíš, no. Ale jo, máme stringy, to znamená, že si můžeme udělat fishing rod, že budeme mít třeba neomezený zdroj. Pomoc. Ježíš Maria, už to hrát nebudu. To je fakt strašný. Doufám, že už se to zapálí. Bo tam musí být ty wooden planky, já si nejsem úplně jistý, protože do příštího dílu to každopádně zjistím a proč tam jsou ty dvě na jestli se někdo koukne na reálních minimapku a proč tam jsou ty dvě červené tlačí tečky? Jo, aha, to jsou ty potvory, to mi značí potvory. Já už vím, uděláme si ještě jeden meč, protože je to tady nebezpečný a budu si muset otorčkovat veškerý tady to území, na kterým existuju, ale budu potřebovat, aby se ten spider do mě nesral tady. Zase mi spadnul dolů ten string, takže to doufám, že mě netrefí zase další skeleton a zase mi to spadlo, to není možný. Budu muset stát přímo před něm, aby jsem jenom dostával damage a aby se mě to neschodilo dolů. Dolů! Ne. Do prčice! Já už fakt jako ne... Tyjo, tak to byl hodně krátký díl, ano byl. Já se pokusím do příštího dílu zjistit, co jako potřebuji, aby mi to rychlejš se zapálilo. Předpokládám, že ty wooden planky tam musí být, ale já je nemám už. Mám ještě dva, že jeden tam můžeme obětovat pro tyhle ty účely, ale... My asi budeme teďka potřebovat hlavně tyčky, že jo, protože ty jsou pro nás nejdůležitější asi. Protože si budeme potřebovat udělat krumpáč a takový blbosti, takže já se s váma loučím a u dalšího dílu čau.